Tohle jsem dneska dostal mailem, a protože to je kultivovaný a takový jemný, tak vám to rád přečtu. Při obědě v jedné restauraci si jeden z hostů všiml, že všichni číšníci mají v náprsní kapsičce polévkovou lžíci. Nedalo mu to a toho, který jej obsluhoval, se na tuto zvláštnost zeptal. Víte, pane, odpověděl mu číšník, majitel najal manažerskou firmu, aby zjistila, jak urychlit a zefektivnit naši práci. Firma po půlročním zkoumání zjistila, že nejčastěji hostovi upadne na zem polévková lžíce a pokud ji obsluhující číšník má po ruce, ušetří 10% času, který věnuje na cestu do kuchyně a zpět ke stolu hosta. Host se s vysvětlením uspokojí, ale po delší době si všimne, že každému číšníkovi visí z poklopce malý provázek. Nedá mu to a opět se číšníka zeptá. Jste velmi všímavý, pane, stiší číšník hlas. Jste v podstatě první, kdo to postřehl. Ona totiž, ta firma, taky vyzkoumala, že pokud si při příchodu do práce uvážeme na přirození provázek, při návštěvě WC jej lehce za provázek jaksi vytáhneme, takže se ho nedotýkáme rukama a nemusíme si tedy mít ruce a ušetříme 40% času, který trávíme na záchodě. Ten host polkne a říká, no ale jak ho pak bez pomoci rukou dostanete jaksi zpět do kalhot? Číšník stiší hlas ještě víc a říká, nevím, jak ostatní, ale já si pomáhám tou lžící.